Ahoj přátelé, dneska jsem zavítal do hotelu Tatra Golf, je to tříhvězdičkový hotel Tatranské ve Velké Lomnici, ne v Tatranské. Máme tady apartmánek, tak a pojďme se na něj podívat. Tady ven, když bych prošel, tak je velikánský balkon, já tam zkusím nakouknout, jestli tam něco uvidíme. Dávám se. Co tu máme? Obraz, velká manželská postel. A na druhé straně je televize, velikánská skříň, nějaká sedačka, malinkatý jídelní koutek, nějakou menší skřínkou. Jak jsem říkal, je to apartmánek, takže tady je kuchyňka a teď se koukneme do koupelny. Tak, najdeme jdu si to. V koupelně je obrovská sprcha, prosklený sprchový box. Tady je umývadlo, prcadlo. Vypadá to všechno krásně a čistě. Takže úplně se těším na těch několik dní, co tady strávím. A vy mě pište do diskuze pod videem, pod článkem dolů, jestli máte nějakou zkušenost taky s Tatra Golfem, případně jak se vám tato recenze líbila. Mějte se hezky a těšte se na další recenze, které přinese CETMES. Ahoj!